slavné pěvce, abych jistě byl, že neslíbil jsem lásku žádný děvce. Družstevnice, mi však kulak, elektrikář, co zná nulák, žena v pravdě mužských profesí. Je to kráska z jiné doby, nezásluhu nemám dloby, její batoh Che Guevara v čapce vždycky zdobí. Bože zleje, dřív než tleje, splním všechno, co si přeje, a tak znovu začnou monster procesy. This is our communist love song, baby. Vítáme vás u prvního dílu našeho nového pořadu týkající se kultury Milevska. Nacházíme se v Milevském domě kultury, kde dnes kapela Tycho de Prekupé Band křtí svou novou dvojdesku s názvem Cirkus. Jak už název sám odpovídá, bude to asi vážně cirkus. A krom samotné kapely Tycho de Prekupé Band vystoupí také její hosté, a to kapely Civilní obrana, Prákska konspiraci a Escape to the Jungle. Na dnešní koncert se těším jako každý rok. Je to tradiční vánoční koncert a těším se hlavně na lidi, které přijdou, bejk, davy, samozřejmě, čekám tak minimálně 500 lidí, nabitej prostě kulturách. Tak ahoj kamarádi, zdraví vás taková novinková záležitost Milevska, Escape to the Jungle, dobře se bavte. Za chvíli, jako drosečný přesná, protože slyšel jsi dvoj CD, Cirkus? Přátelé a kamarádi, ještě jsem neměl tu možnost, ale během dnešní noci to určitě napravím. Živým koncertem kapely Tycho de Prekupé Band. Dobrý večer, nebo ahoj. Dobrý večer, ahoj. Mám tu vedle sebe moderátora dnešního cirkusového večera a jako první otázečku pro něj mám. Ano. Zákeřnou nějakou. Už jste slyšel celé dvoj CD kapely Cirkus? Jednoznačně, celé dvoj CD kapely Tycho de Prekupé Band, který se jmenuje Cirkus. Který se jmenuje Cirkus? Tak, aby jsme to upřesnili, poslouchal jsem ho pilně celých 14 dní od té doby, co jsem si ho za nemalý peníz koupil. A nejvíce se mi líbí písnička Lída Bárová. To samozřejmě, protože chlap, jak pravý klasik Miloš Kopecký, chlap, který v sobě nemá kus ženy, je jenom lopata. A žena, která v sobě nemá kus muže, je slepice. Inspiraci pro své texty bereme vždycky, když přijdou nějaká zajímavá děvčata s kamerou. No já si to kreslím, a občas si to zapisuju na manžetu. Mě paní Majem. Ale prodej jde výborně, jdou na prodej akorát placky a nějaký trička. Máme tady opět manažera skupiny Tycho de Prekupé Band. Jelikož se o ně teď starám, teď jako furt a jako jezdíme a tak, tak dneska už bych si i mohl říct, že jsem takovej trošku manažer, no. A jezdíš s nima na každý koncert vystoupení nebo jen občas? Na 95% jezdím. Doufám, že se na ty gymnastický výkony přijdete podívat pořádně blízko. Dámy a pánové, druhé číslo! Motivovalo k názvu Cirkus, jak se mimochodem jmenuje vaše nové dvoj-CD. Je to dvoj-CD? Je to dvoj-CD, no, mohlo by se říct i dvojalbum nebo dvojdeska. Nicméně i dvoj-CD je správně. Název Cirkus je z úvodní písničky a my jsme si chtěli vlastně jako zajistit alibi trošku, protože všichni ví, jak na tom jsme instrumentálně a já pěvecky. Takže vlastně díky tomu názvu stačí říct, když mi třeba někdo nebo nám bude něco vyčítat, tak prostě stačí říct motivovat, je to už v tom názvu prostě, co jako po nás chcete víc, je to cirkus, všechno je to jenom cirkus. Thank you.
chtěl bych říct z úvodu jednu věc. Palte písničky, stahujte je a množte se. Taky bych rád poděkoval Lions týmu jí kapelce, že dva roky pilně pracovala. Díky. Pilně pracovala, aby tohle desku jsme natočili společnými silami. Věřte, že to byl boj. Věřte, to byl sakramenský boj. A doufám, že si užijete ten osem křest. Magdalenku, budeš mi to polet? A právě nyní máte toliko štěstí, že se usídlil v novinkách ve vaší velkovesnici. Vidění bude mnohé, velmi mladé krasuje stíně, je velmi staré akrobatí. Nefalšovaná mořská pana, stejně jako medvěd na jednou kolce se prohání. Pátek večer hodin 8, v čustákách klepeme tu kosu. A rot mi září moje botázka, budem se lízat láska, neláska. Včera, zítra, dneska i příště, jsme jedna parta ze sídliště. Ještě dobíč, ahoj, loučíme se s vámi z Milevského domu kultury a u příštího dílu. Naschledanou. Je to tak blízko, je to tak blízko. Dis.